To mladý do školy, to se ani nedím, že jsi ještě nezapíchal. Nazdar, vůzny. Jak to jde? Dám ti poslední záchranou otázku. Chtěli byste si zapíchat? Táta by na to přišel a přetrh by mě jak hada. Hele, já bych byla fakt moc ráda, kdybys šel. Budete mít mejdán. Budeš rady na večer? Měl bys si zde nějaký lepší kamarády. Víte, co teď musíme udělat? Ještě lepší mejdán než ten skurvenec Poulíček. Tak jak to nazveme? No, bude to party. Party hard, protože to bude tvrdý. Teď máma chtěla, abych vystudoval. Máma je mrtvá, Tomáši. Umřela, protože jsi pořád zlobil.